Hlasové dialogové systémy mohou řešit různé problémy nepříjemné za lidi tím, že je nahradíme strojem, nebo mohou pomáhat lidem postiženým zrakově či tím způsobem, že nemohou používat své ruce. Máme tady ukázku, která vyhledává vlaková spojení. Dobrý den, informační linka o odjezdech a příjezdech vlaků. Dobrý den, já bych potřeboval jet z Plzně do Jihlavy. Ze stanice Plzeň hlavní nádraží do stanice Jihlava odjíždí osobní vlak v 10 hodin 8 minut s 2 přestupy. A kdy mi to jede zpátky? Ze stanice Jihlava do stanice Plzeň hlavní nádraží odjíždí osobní vlak v 10 hodin 8 minut s 2 přestupy. Děkuju, nashledanou.